Strašně omlouvám, ale já jsem omylem jako udělala jednu věc. A mně se to vypalo, takže tohle je druhá část, která vyjde hned. A jdeme si teda ukázat tu šperkovnici. Takže když vám ukážu první věc, což je takový náramek, je to takovýhle zlatý náramek. Nedokážu určitě, jestli to úplně jako ze zlata, nebo jestli to je nastříkaný, ale řekla bych, že to je nastříkaný. A to takový prostě takovýhle, že se to prostě jako dáte, ale mně se to teď už asi nejde na ruku, jelikož už to mám fakt dlouho. Pak tady mám takovýhle náramek, je to takový pěnový, jako máš většinou, jako je většinou pásek. Potom tady mám takovýhle malý LO přívěšek. Rodiče mi moc jako rodiče mi nic takového nekupovali. LOLky, který mají skoro všichni. I když ne všichni, jo. Nechci urážet ty, který to mají, ale nějaký lidi říkají, že je to hrozný a jako já s tím souhlasím docela. Ale neurážím nikoho, protože jako není to tak hrozný, ale zase, že jo, utrácíte za to peníze a pak to vaše dítě zbytečně nechá rok ležet a pak už si to ani nevezme. Takže fakt zbytečný. Jako já tady mám plno hraček, který jsem taky nevyužila. Když se jako nakloním, tak tady máme jeden regál, tady je skříň, tam je taky skříň, tam je televize, která nefunguje, nevím proč. Tam máme knížky, tam máme nějaký modelíny a ty. A tamhle, když se kouknete tamhle ještě, tam máme strašně moc hraček. Tamhle je obraz, tady je globus, v krabicích jsou nějaké věci, tady mám to a mám tady kurmy a to vám ukážu až v nějakým room tour, který nebude dneska, možná bude až za týden, ale to já nevím. A jdeme k věci. Pak tady mám takovýhle motýlkový přívěšek, což je na náhrdelník. No. Pak tady mám další, který, ale k tomu jsem měla náhrdelník, ale ten jsem ztratila a nebo mi zrezl a vyhodila jsem ho. Pak tady ze školky mám takovýhle prstínek, který mi rozhodně už ani není. Když se ho dám sem, tak prostě mi to jako je vidět, že mi to je, ale já už to ani z toho prstu nesundám, vidíte? Já se to musím vždycky namočit vodou. Tak. Sundala jsem to nějak. Potom tady máme takovejhle nějaký přívěšek, ten se mi moc nelíbí, ale mám ho. Další se mi nelíbí takovýhle přívěšek. Tady mám takovýhle přívěšek, který je klíč. K ničemu to není, abyste si nemysleli. Pak tady mám takový srdíčkový prstínek a ono se dá jako takhle zvětšit, když ho můžete otevřít. A já ho ještě jako neotevírám až tolik, aby mi to nekřuplo, protože se bojím, že mi to praskne úplně zbytečně. Pak tady mám další. A to je takovýhle prstínek, má tady diamanty, já nevím, jestli to je vidět, protože oni se to jako moc nezaostří. Takže já to buď musím ukázat takhle dál, že ono se to moc nezaostřuje, ale mě to zaostří, to je divný. A nebo věc, co je tamhle někde. Tak já to udělám takhle a to není ale vidět pak. No, tak. Tady je řetízek. Nevím, jestli to je vidět, ale jsou tady na tom kuličky takový. A je to prostě řetízek, kde máš srdíčko a já to mám, jak je vidět, zamotaný. No, to nevadím. A našla jsem tady malýho motýlka k tomu většímu, který, když tak si přetočte video, abyste to viděli zase. Mám tady takovýhle prstínek, který vůbec nepoužívám. Nahoře mám ještě další prstíky, které taky nepoužívám já, ale vůbec šperky nepoužívám, protože mě je to v podstatě úplně k ničemu. Takovýhle kočku, k tomu jsou náušnice, který má moje ségra. Tam, jestli nevíte, tak tamhle má moje ségra. A tam má také poličku, že jo? Já mám tady poličku, to mám rádio, no. Tady je koňská podkova, jako, vidíte. A pak tady mám nějakou věc, nevím, co to je, to takový jako diamant, tak jsem si to nechala. A pak tady mám takový prstínek, ten mi jako je hodně. Koupila jsem si ho ve Vodněnech s babičkou. A mám ho, pak tady mám ještě takovýhle a na tom jsou kočičky, to není úplně vidět, nevím, jestli to vidíte. Ale je tam taková jako kočička, má to oči a fousky. A pusu nosnou. A ten je po mý ségře ještě jako, když byla menší, ale vidíte, že pro mě je to strašně malý. A já tady mám jako památku a ještě jednu věc, kterou jsem vám tady ukázala a jen jsem mi tak přehrábla. Je tady ta sponka, kterou se to.
a drží upřímně více jak jiný sponky, já je ale nepoužívám a mám ji tady stejně, tak to je jedno. Já tady tolik věcí nemám, jakož jsem říkala, že tamhle mám ještě jednu šperkovnici a ještě jednu. V té jedné toho mám míň, jako v téhle, protože to je taková černá, je taková, má to větší zrcátko sice, takže má malý zrcátko, ale to nevadí. A když už jsme u toho, tak vám tady ukážu můj stojánek na mobil, takhle. Moje segra má stejný, ale já jsem ho chtěla mít takový odlišný, když jsem byla menší, nebo jako... A trochu jsem se ho přebavila jako barvou, byl hezčí. A nebyl to moc dobrý nápad, ale jako můžu říct, že ten špatný nápad určitě není. Ale neskoušejte to fakt. Zase nějaký dlouhý video. Ale to nevadí, vás baví dlouhý videa, co? Tak máme hotovo, mám tady ještě věc, dívám na to. To jste viděli na začátku. Na začátku jednoho videa, ne, to bylo v tomhle videu? Já ani nevím, nebo to bylo asi minulé video, to je jedno. A když už jsme tady, tak vám ukážu takovýhle hezkýho pejska, je to keramika. Mám tady i zvoneček a mám, ale to vám ukážu v rutu, to teď nebudete vidět. A moje skříň, to mám pěkný věci, i když možná ani ne. To nevadí. A co byla ta třetí věc? Jo, věci, co jsem dostala od kamarádek. Tak první věc, kterou tady hned vidím, a dostala jsem ji od kamarádky, je tady tenhle z Knarty. To jsem dostala i jahodový, já jsem mi se povedlo ho zašpinit. Voní to hezky. A dostala jsem to od mé kamarádky Adelky, od který tady mám taky nějaký věci ještě. Dostala jsem to k Vánocům ve škole. Byl to minulý rok. Nebo minulý rok, jako chápem se, ne tenhle rok, protože tenhle rok je jako 2024 je nový. A 2023 Vánoce. To chápem, ne? Všichni měli Vánoce. A ty, co neměli Vánoce, tak je mi to strašně líto. Tak tady mám keramický srdíčka. Já teda na keramiku nechodím. A je to od mý kamarádky Vanesky. A moc si za to děkuju. Ona má taky kanál a možná ji tady označím, jestli si na to vzpomenu. To nevím, ale asi udělám ještě další party a to možná vydám někdy jindy. Třeba zítra, protože už nemám takový jako větší čas. Bojím se toho, že za chvilku mi přijde mamka. Mám otevřenou, vidíte, takže já slyším všechno. Tady mám nějaký kameny, ale jeden kamen, který se mi líbí, je takovýhle. To jsem nedostala, jo, to neřešte mě prostě, já řeším strašně nějaký věci prostě. Pak jsem dostala takovouhle samolepku od kamarádky. Dostala jsem pěnu do koupele. Od Adelky, tu vám, ona se jmenuje, myslím, že se jmenuje Adla _ Blackpink, takže si můžete vyhledat a Vaneska je prostě Vaneska Nováková, všechno velkýma a můžete si ji najít a nemáte zač, že jsem vám tady zmínila. Pak tady jsem od Vanesky dostala Gummy Bear nálepku, je to na pečícím papíru, takže by to mělo jít lehce sundat, ale když jsem se o to zkoušela poprvé, tak mi to nešlo. Pak tady mám ještě od Vanesky. Takovýhle popit je lepší, jak tenhle popit, protože tenhle jsem dostala od mamky a tenhle lepší má i přívěšek a z toho jsem to stihla strhnout. Pak tady mám takovýhle od Dominika, který jsem vám ukazovala v jednom shortu, myslím. A je to na mém prvním kanálu. Takže já jsem od Dominika, neumím ani mluvit, děkuju. Od Dominika, když jsme chodili na plavání, to bylo minulý rok, před Vánocema to bylo nějak, a byla docela jako zima, takže nevím, toho napadlo jít chodit takhle pozdě na plavání. A ještě si tady kouknu, jestli nemám ještě nějaký věci, že bych vám ještě ukázala a tady vidím ještě jednu věc. To je takovýhle stromeček a je to jako takhle, když si to připojíte, jestli nevíte, co to je, tak koukejte. Takhle si to jen odsvaknete, máte to odsvaklý. Vezmete si kus látky nebo trika. Tak je to proto. A možná podle toho, jako máte látku trika. A takhle máte to. A mi tady strašně něco furt smrdí. No to nevadí. To bude tím, co tam měli venku, nevím. Tam zase něco škváží, nevím, nemůžu si prostě pomoct. No, tak teď mám velký problém, protože fakt nevím, co jsem dostala.
Když mi vydržíte, tak vám ještě ukážu nějaký věci, ale jo, už vím. Dostala jsem squishyky a jednoho jsem upřímně ztratila, že nevím, kde je vůbec nemám tuha, kde je, že jsem ho ztratila, nebo jestli ho nikde mám. A je to od Adelky, což je Adla, potřítko Blackpink, už jsem to říkala. A od Vanessky jsem dostala takovýhle squishyka. A já dělám taky squishyky. A já vám hned donesu ukázat, když jsem to dala. No, tak já jsem zpátky. A mám tady takovouhle kočičku, to jsem dělala mamce. To jsem šla tak daleko. A takovýhle morčátko, jelikož my máme doma morče a je moje a já jsem to udělala prostě mamce a je to strašně moc pěkný. A potom, což jsem udělala uvážně, tak jsem udělala ještě takovouhle duhu. Mělo to být jako duha, která má, chápete, blinkat, nechci to tady říkat, duhu. A má to být hezky, ale jako já jsem to udělala jako, že z ní prostě prší duha. Když prší, že jo, a z mraku to prší, tak po slunce tak se stane duha, že jo. A je to taky pěkný, ale štve mě tady to a jsem jako za to smutná, že jsem to tam udělala. To je i z druhé strany. No a jo. A ukážu vám ještě jednoho squishyka, který je teď pro mamku. Nevím, co tam zase nahoře dělají. A co se mi s tím stalo, mě se to odlepilo. No to nevadí asi. Je takový už hnusnější, mně se tolik nelíbí, je to kránček. A jelikož už mám mamka morče a kočku, která je malá strašně, tak jsem se rozhodla, že ještě udělám takhle králíka. To je strašně svítí, ale. A fakt strašně. Takhle králíka. To jste si fakt nemohli tady to počasí udělat na jindy. To nevadí, tohle dostane moje mamka dneska, jelikož dneska je... Já nevím, koliká to je. Jo, 21. února a moje mamka má dneska svátek, jelikož se jmenuje Lenka. No... A to jsem úplně mám a moje ségra šla teď na odpoledku, má tělák a ještě si vzala peníze, nebo si přijde pro peníze, nevím kolik, 2,52. Za chvilku přijde. Šla ještě koupit dolů do krámu, asi do Kauflandu nebo do Lidlu. Šla koupit kytky pro moji mamku, pro naši mamku. A to je vše, co vám můžu dneska tak ukázat. Koukám, že už to má 12 minut, tak není to sestřelný, ani to sestřelný nebude, tak se omlouvám, jestli to je moc dlouhý. Když tak si to přetočte, jestli mi nebudete rozumět, stačí mi napsat a já to nějak vyřídím. No. Jestli se budu dávat asi zvuk na hlas, to nevím. Ale jinak mám vás moc ráda a děkuji, že jste sledovali tady to video. Nezanechte tady like, odběr a v příštím videu třeba udělám to, co mi napíšete do komentářů. Můžu natáčet i to kaboka, ale to musím natočit na svůj mobil, který to přepošlu na tablet, který má účet ségra, to neřešte, ale i tak je to můj tablet, protože ona ani není. No a to je můj příšek. Je to takový krystal. Mně se to strašně líbí. No a nemůžu s tím přestat. Zase. Pardon, teď jste mě asi neslyšeli, já se snažím mluvit nahlas, jelikož já nejsem tolik slyšet a za chvilku tohle video vydám. A moje ségra možná přijde. A jelikož moje mamka přijde za dlouho, což ségra už je možná tak já video tady to, nebo ještě nějaký, budu natáčet, to jsem já. To mám předmět, mám předmět. A tu 17 jsem dělala ve škole. Já to dělám takhle, ať nevidíte nic, co to mám. Tak. No, jo, že budu natáčet to obýváku, takže budu v jiné místnosti. A to je všechno. Tak mějte se hezky a vítám vás. Já už fakt nevím, co mluvit. Tak. No a klidně mi víte co, udělám takovou challenge. Bude to do konce března, jo? Do konce března. A bude to
bude to challenge, že schválně kolik komentářů podle tady to video a minulý video bude komentářů, no. Kolik tam bude komentářů. A já na každý komentář dám srdíčko, ale musíte na ten komentář napsat mám hotovo a třeba vás v příštím videu zmíním. Pokud chcete samozřejmě. Nezapomeňte na to, nebojte se, já můžu kdykoliv na YouTube komu. Okay. Ale nevím, jestli mi tady YouTube dokáže zpracovat celý tady to video. Má to přece jen už 15 minut a tento video mělo jen 9 něco minut. No, to nevím, furt jsem mu nějaká omluvená. Tak zanechte tady odběr, like a já se s váma loučím. A uvidíme se v příštím videu. Tak čau.